Poledne přeji znovu. Vítám vás na dnešním webináři, v kterém se budeme zabývat ochranou firemní sítě za využití vlastně firewallu nové generace. Řekneme si, vlastně, jaké firewally se používaly dřív, co uměly, respektive neuměly, jaké firewally jsou ty té nové generace, to znamená to, co do těch firewallů dneska požadujeme, a potom se zaměříme na konkrétní platformu, vlastně Dell SonicWall, a řeknu o ní pár slov, co nabízím. Takže dovolte mi jenom, abych na začátku představil naší společnost, ukážeme si, co si řekneme přímo v dnešním webináři. Rád bych vás také informoval o nějakých aktualitách ve světě IT, které by se vás mohly dotýkat, a na konci uvidíte i pozvánku na další webináře. Dobrá zpráva pro všechny, kteří o to měli zájem, je, že jsme pro vás nyní v říjnu připravili i řadu webinářů s praktickými ukázkami. V podstatě se bude jednat většinou o navazující webinář s praktickou ukázkou na některý už z proběhnuvších webinářů, kde jsme se zabývali danou problematikou pouze teoreticky, to znamená jenom promítáním slajdů a povídáním k tomu. Jinak samozřejmě, pokud budete na cokoliv se chtít zeptat v průběhu webináře, ptejte se, je tady se mnou dokonce i kolega dneska přihlášen, takže je schopen vám zodpovídat vaše dotazy hnedka, nemusíme čekat na to, až odprezentuji, a budu se tomu moc věnovat. Takže, jak už jsem řekl, v podstatě jsem představil na začátku úplně už agendu dnešního webináře jako takovou, takže budeme se zabývat firewally, tak jak je pravděpodobně většina z vás zná. Řekneme si, co vlastně v dnešní době je potřeba řešit z pohledu té ochrany firemní sítě, a povíme si o tom, co umí ty firewally nové generace, a představíme si portfolio produktů SonicWall. Naše společnost je na trhu již od roku 2005. Zabýváme se primárně dodávkou a realizací služeb a dodávkou produktů v oblasti IT. Jsme partnerem mnoha významných společností IT. Vlastně jsme jejich prodejcem, dodavatelem. Jsme prodejci s přidanou hodnotou, to znamená nejenom, že si od nás můžete dané produkty koupit, ale jsme schopni vám je vlastně komplexně naimplementovat a následně i třeba spravovat. Děláme i svoje vlastní projekty, vyvíjíme. Máme například projekt B-Scale, což je projekt, kde si můžete vytvořit vlastní virtuální server, který si potom můžete spravovat prostřednictvím webového rozhraní nebo pomocí aplikace na vašem mobilním telefonu. Můžete si v něm provozovat v podstatě aplikaci, kterou potřebujete, všechno řídíte pomocí webu nebo klienta. Také vyvíjíme, respektive stavíme vlastního tenkého klienta s názvem TikTok. Je to platforma zaměřená primárně na virtuální desktopovou infrastrukturu, ale lze s výhodou použít v dnešní době i pro služby vlastně potřeby, když potřebujete například na terminálových službách, to znamená na remote desktop protokolu od Microsoftu, chcete například přenášet multimédia, potřebujete výkon, a k tomu ten náš tenký klient je perfektně vybaven. Naše stěžejní služby, jak už jsem řekl, jedná se zejména o implementaci a konzultace v oblasti vlastně dodávky a realizace IT služeb. My se primárně věnujeme virtualizaci a správě operačních systémů. Jsme schopni vám spravovat vaše systémy externě, a to Linux, Windows a VMware zejména. Věnujeme se virtualizaci serverů i desktopů. Máme několik referencí v České republice, co se týká zejména těch desktopů, protože to není tak obvyklé, ta virtualizace serverů samozřejmě dneska už je běžnou službou, a samozřejmě dodáváme kompletně hardware i software, tak jak jste viděli, co je v našem portfoliu a co jsme schopni vám s tím pomoct a dodat kompletně.
Věnujeme se mimo to i synergickému vývoji aplikací, to znamená pro ty naše projekty, jako je TikTok nebo B-Scale, tak i vyvíjíme software, v podstatě neděláme software na zakázku. Věnujeme se vzdělávání a školení, jsme schopni vám pomoct s přípravou technické specifikace do výběrových řízení, to znamená zadávací dokumentaci, technickou část. Věnujeme se řízení projektů, a to ať už těch, které pro vás dodáváme aktuálně, nebo případně na vaši žádost, například při pomoc při implementaci informačního systému do vašich procesů, do vaší společnosti. Jsme schopni vám zajistit financování projektů, to samozřejmě neděláme my, ale spolupracujeme s finančními institucemi, které toto nabízí, takže jsme schopni vám a to nabídnout a zjednodušit celý ten proces vlastně žádosti a poskytnutí úvěru nebo leasingu a jsme schopni zajistit pro vás i náhradní plnění prostřednictvím našich partnerů. Jinak působíme v České republice s některými regionálními zastoupeními a sedíme také v Bratislavě pod, tam je to dceřiná společnost Oldany Group Slovakia. Veškeré kontakty najdete na webu, takže to nebudu asi víc rozebírat. Tady jsou jenom některé vybrané reference našich zákazníků, kterým jsme dodávali služby, děláme jim nějakou externí zprávu, případně od nás odebírají nějaké konzultace. Je to takový mix, je to jenom pro představu, jinak zase další reference a informace jsou na našich webových stránkách. A nyní již k samotnému obsahu dnešního webináře. Takže my se tady dneska budeme skutečně bavit o tom, jak vhodným způsobem a jakým způsobem ochránit vaši firmní síť před potenciálními nástrahami, které na vás mohou přijít jak zvenčí, tak i samozřejmě zevnitř ze strany uživatelů. Firewall asi všichni znáte. Firewall je zařízení nebo software, který stojí mezi vámi nebo vaší vnitřní sítí a internetem. Samozřejmě může existovat i firewall, který chrání určitým způsobem vlastně i vnitřní síť nebo třeba uživatelská zařízení před, nebo respektive servery a od uživatelských zařízení nějakým způsobem odstínuje. Můžete mít samozřejmě firewall i přímo na svoji stanici, můžete ho mít v mobilním telefonu. My se dneska budeme věnovat firewallům, které stojí na rozhraní vlastně vaší sítě a internetu, nebo sítě jiné, cizí sítě. Takže ten firewall, tak jak fungoval vlastně už dříve, nebo do dnešní doby, stále funguje a hodně se používá, tak je takzvaný vlastně firewall jakoby pouze paketový filtr. Můžeme říct, že se jedná o paketový filtr, který v podstatě řeší jenom o určité činnosti na nižší úrovni a nedokáže rozpoznávat sofistikovanější informace o těch datech, která tam tečou. Jak vidíte, ten paket filtr působí na, nebo respektive funguje na třetí a čtvrté síťové vrstvě, to znamená, že vlastně všechno, co se týká už konkrétních aplikací, tak není schopen odhalit. Co ten packet filter vlastně dokáže, je, že umí řídit tento dat, respektive postarat se o blokaci nebo povolení toho toku dat dle zdrojových a cílových IP adres a případně portů. Ten paketový filtr umí sledovat i spojení a jejich návaznost, to je potom takzvaný stateful firewall, se nazývá, kdy vy vlastně můžete potom kontrolovat ve chvíli, kdy iniciuje některá strana spojení, že do toho spojení někdo nemůže vstoupit. To znamená, jestliže já navážu spojení s nějakým systémem, se svým protějškem, tak ten firewall si tuhle informaci zaznamená a může v podstatě tuhle komunikaci už potom nějakým způsobem řídit jinak, než když
se teprve to spojení začíná, nebo kdyby náhodou chtěl do takového spojení už existujícího někdo vstoupit, tak dokáže se tomu nějakým způsobem aktivně bránit. Jak tady vidíte i na tomto slajdu, tak vlastně ten firewall umí zabránit právě díky tomu některým útokům. To znamená, pokud se někdo bude snažit podstrčit nějaký paket, který třeba nemá být, to znamená, když se iniciuje spojení, tak ty pakety mají určité příznaky, které je třeba dodržet. Třeba takovým příkladem nějakých podvrhů může být to, že většinou, když se nastavuje firewall někde, tak se automaticky blokuje zvenku, že tam nikdo nemůže přistupovat z těch vyhrazených privátních adres typu 192.168 něco něco nebo 10.0.0.0 a podobně. To jsou taky jedny z technik, které se běžně používají na tom firewallu, na paketovém filtru. Můžete samozřejmě limitovat počty spojení nebo můžete limitovat počty zaslaných paketů pro nějaké dané spojení, které už třeba vznikne. Můžete tímto omezovat to, kolik požadavků může který uživatel poslat, akorát, že jste schopni toho uživatele identifikovat jenom podle IP adresy, takže by se vám mohlo stát, že kdybyste v podstatě kdybyste někde udělali nějaký limit a bylo za tou danou IP adresou třeba více uživatelů, by se vám mohlo stát, že v podstatě jako zamezíte tomu přístupu více uživatelům, protože nejste schopni poznat, že se jedná o více uživatelů a že je potřeba třeba ten limit tam mít vyšší. Kdyby to dělal jeden uživatel, mohlo by to už znamenat, že se pokouší třeba o nějaký DOS útok nebo podobně. Poměrně složitě se pomocí paketového filtru nechají omezit tak jako peer-to-peer sítě, to znamená sdílení dat typu BitTorrent a podobně. Tam na to existují určité techniky a existují na to i implementace konkrétní, ale vzhledem k tomu, že nevidí vlastně ten paketový filtr zase do obsahu těch paketů, tak se s tím jenom těžko dokáže poradit a je to komplikované. Tenhle ten paketový filtr vám také nedokáže zareagovat na změnu IP adresy třeba nějaké služby. To znamená, jestliže vy blokujete uživatelům směrem ven to, že nesmí na nějaký konkrétní třeba web, tak to blokujete pomocí IP adresy. Jenomže ta daná webová stránka těch IP adres může mít větší množství a samozřejmě může v čase měnit. Dneska jsme v dobách různých CDNek a podobně, takže i tady z těchto těch důvodů potom nemůžete pružně reagovat třeba na tyhle ty změny. Tím pádem, pokud by se tyhle ty změny děly často, musíte to kontrolovat a zjišťovat, jestli ty uživatelé vlastně nenašli nějaký prostor pro to, aby se tam mohli dostat. A co je jako hodně důležité, tak řada uživatelů si v podstatě je schopná vytvořit nějaký tunel. Existují na to i přímo projekty na internetu a uživatel může si vlastně vytvořit VPN síť do internetu a tady přes tuhle tu VPN síť v podstatě obcházet to nastavení vašeho firewallu a respektive nastavení i třeba proxy. Často tyhle ty VPN služby nebo tyhle ty tunelovací služby běží na standardních portech typu 80 nebo 443, kde má naprostá většina organizací defaultně samozřejmě zapnuta, když se jedná o webovou službu HTTP, respektive HTTPS. A tím pádem uživatel, když tohle toho využije, tak si může vytvořit tunel, na pomocí kterého se potom může dostávat aplikacím, které jsme třeba zakázali. No a tím pádem nejenom, že třeba způsobuje zaměstnavateli svému škodu nebo organizaci škodu tím, že nepracuje, ale samozřejmě může pomocí tohletoho tunelu natáhnout i jakoby nějaké viry nebo programy, které nejsou žádoucí ve vaší síti. Nicméně tenhle ten paketový filtr je poměrně jednoduchý na implementaci vzhledem k tomu, že vlastně řeší jenom odkud kam, to znamená IP adresy a porty a plus ty věci, o kterých jsem ještě mluvil, tak není příliš složitý. Samozřejmě se běžně, stále běžně používá, je pořád vhodný pro ochranu systému, zejména zvenku. To znamená, že to, co nepotřebuji otevřené, mám na tom firewallu zakázané. Tím pádem nemůže nikdo zkoušet třeba ani, jestli rozlouskne heslo daného uživatele do toho systému nebo ne.
Nicméně dneska se nacházíme, já jsem to nazval jako dobou aplikační, to znamená, že ty služby, které ta síť poskytuje, nebo prostřednictvím sítě jsou poskytovány, tak jsou orientovány na uživatele a na aplikace. Takže dneska uživatelé vlastně využívají zejména, nebo ve velké míře se využívá webových služeb. A tady jsem se jenom nastínil vlastně to, co je dneska běžné, že lidi používají Facebook, Twitter, Instagram, YouTube pro streamování videa, Google Plus a podobně. Potom to můžou být i jakékoliv další peer-to-peer sítě například. To se stále řeší problém s tím, že uživatelé nepracují nebo věnují se něčemu jinému, než by měli, zatěžují tu linku, samozřejmě, kterou potřebujete používat pro běžný provoz firmy a mohou zase prostřednictvím tady těch kanálů do vaší sítě, do svých počítačů v podstatě si nainstalovat nebo zanést si nějakým virem nebo malvérem a podobně, a máte další problémy. Tohle to jsou věci, před kterými vás ten paketový filtr nemůže ochránit. To znamená, ten paketový filtr není schopen poznat, že uživatel na Facebooku, není schopen poznat, že uživatel nahrává fotky na Instagram, nebo že z nich stahuje, protože prostě opěruje na jiné vrsty, než kdyby to mohl vlastně z těch paketů vůbec poznat. To znamená, že my potřebujeme vyřešit tu ochranu na té vrstvě aplikační, to znamená na vrstvě 7, na té nejvyšší, kde už je možné získat informace o tom, vlastně o jakou konkrétní aplikaci jde a o jaká data se tam jedná, co se tam přenáší. Tady pro příklad uvedu, že vlastně to, co na té 7. vrstvě je vidět, nebo to, co tam ten firewall vlastně může přečíst si například kompletní HTTP požadavek, takže tam uvidíte hlavičky HTTP požadavku i jeho tělo a na základě toho, co on v něm najde, tak může z toho vycházet a může pracovat a řídit ten přístup vlastně k té službě pomocí těch informací, které jsou až tady na této vysoké úrovni. Tímto se dostáváme v podstatě k tomu, co potřeba v dnešní době řešit a ideálně samozřejmě už na úrovni té hranice, té vaší sítě. Říká se tomu anglicky Unified Threat Management. To znamená, je to vlastně, jak bych to řekl, jednotná správa hrozeb. Asi by se to nechalo do češtiny přeložit jako jednotná správa hrozeb a tady pod tohleto označení UTM, je to jednotnou správu hrozeb, vlastně patří firewall, tak jak jsme si ho popsali, to znamená ten paketový filtr, patří mezi to řešení antiviru, antispamu, antispyware, prevence průniků, intrusion prevention, filtrování obsahu, content filter, tomu potřebujete právě znát už data té aplikace. Řízení toku dat můžete pomocí toho vlastně omezovat šířku pásma, která je pro určité aplikace nebo pro určité uživatele je nastavená a kvalita služby. Pomocí kvality služby jste schopni zajistit, že uživatelé nebudou, vlastně, že budete prioritizovat například některé služby, tím pádem zajistíte to, že dejme tomu určitým službám, ke kterým potřebujete mít přístup, tak zajistíte dostatečné pásmo nebo jejich prioritizaci toku těch dat, tak aby ty aplikace byly vždycky přístupné, i když třeba ta linka je celkově víc zatížená, než třeba by bylo vhodné pro to, aby ta aplikace dobře fungovala. No a tímhletím se v podstatě dostáváme
těm firewallům nové generace, protože firewally nové generace, ty implementují to UTM. Jo? To znamená tu jednotnou správu těch hrozeb vlastně integrují do sebe a tím de facto vyřeší všechny ty aplikační problémy nebo hrozby, které vlastně z toho plynou. Proto, aby mohli tady zpracovat vlastně s tím obsahem té aplikace, tak se proto používá vlastně technologie, nebo obecně se tomu říká packet inspection. Tohle to může mít každý výrobce pojmenované nějak jinak, ale jedná se o to, že vlastně ten firewall se dívá až na to, jak jsem třeba uváděl pro příklad, až na to tělo toho HTTP požadavku, to znamená, že vyčítá ty informace v té podobě, jako byste třeba mohli vidět vy a byly pro vás čitelná, tak až na tuhle tu úroveň on se je schopen podívat. Co je tady a co jste si možná říkali už při tom, když jsem o tom mluvil, je, jak to asi dělá s SSL. Řeknu to později, ale tady tohleto v podstatě odhalování nebo ta inspekce toho těch paketů a potom to filtrování a řízení tak funguje i potom pro komunikaci SSL. Je to takové řešení, řekl bych, ne třeba pro každého přijatelné, ale funguje to. No, ty aplikační, nebo respektive ty firewally nové generace, díky tomu, že pracují s těmi aplikacemi a dokáží ty aplikace řídit, dokáží vlastně s nimi pracovat, tak se jim také říká aplikační firewally. No, takže pokud řeknu firewall nové generace, tedy Next Generation Firewall, jak je to zkrátka NGF, anebo pokud použiju proto název aplikační firewall, tak stále mluvím o tom samém. Ty firewally nové generace, kromě toho teda, že implementují samozřejmě to UTM, tak potom nám umožňují další řadu funkcí. Jedná se zejména o granulární třeba kontrolu přístupu k aplikacím. To ve smyslu toho, že vy jste schopni například, ne že byste úplně nějakou aplikaci zakázali, teď se bavíme se v aplikaci konkrétně nějakou webovou, to znamená bavíme se třeba o Facebooku, můžeme dát příklad, takže vy nemusíte zakázat celý Facebook, vy můžete dát Facebook jako takový, můžete povolit, ale díky té granulární kontrole můžete například stanovit, že ten uživatel nebude moc tam posílat nic na ten Facebook, to znamená nebude moc posílat žádný status, nebude tam možná vlastně uploadovat fotky, videa a podobně, bude to moc třeba jenom číst. Nebo můžete naopak nastavit, že bude mít přístup jenom do některých částí toho Facebooku. Typicky se můžeme bavit ve firmním prostředí například, že marketingové oddělení potřebuje spravovat profil společnosti na Facebooku, nějakou stránku, tím pádem vy můžete konkrétním osobám, nemusíte ani celé firmě, můžete konkrétním osobám dát přístup k tomu, aby tuto stránku spravovali. Nebo dáte marketingovému oddělení, skupině marketing, dáte vlastně přístup pro to, aby mohli tam typu, nejenom číst ta data, to znamená informace, aby mohli ale i posílat a ostatní můžete zpřístupnit pouze po čtení. Můžete kontrolovat vlastně streamování hudby a videa, jste schopni tady proto omezovat toky dat, řídit tu kvalitu té služby. Můžete různým uživatelům nebo různým skupinám uživatelům omezovat nebo řídit jejich tok dat nebo dávat, přidělovat šířku pásma, v tomhle případě spíš bych řekl. Takže můžete de facto pro ty uživatele, kteří potřebují ten internet bezpodmínečně, nebo tu službu, ty služby, které sítě využívat, vyhradíte takové pásmo, aby se do toho vždycky vešly. Potom ostatním skupinám můžete rozdělovat podle uvážení, podle potřeby. Existuje tam prioritizace provozu, ten aplikační firewall taky dělá, o tom už jsem mluvil při předchozích slidech. Tam zase tímhletím se zajišťuje třeba ta kvalita té služby, to znamená, já potřebuji mít dostupný nějaký systém, typicky může se jednat, bavme se o webové aplikaci pro CRM, která běží na internetu a já potřebuji tuto mít vždycky dostupnou, aby nebyla omezována
dalším provozem, který na té síti vzniká, dalšími uživateli. Takže já prioritizuju provoz této aplikace, abych vždycky dostával, abych měl dobrou odezvu. Jak už jsem říkal, u té granulární kontroly přístupu k aplikacím, vy můžete řídit přístup pro uživatele nebo pro skupinu. Takže můžete povolovat, zakazovat pro uživatele, což je výhodné zejména, protože na základě rolí, které uživatele plní v dané organizaci, tak vy můžete zpřístupňovat vlastně ty aplikace, které by třeba jinak byly zakázány nebo musely být naopak povoleny pro všechny. A bylo by to nežádoucí. Tady je důležitá věc s tím per uživatel, že tyhle ty aplikační firewally dokážou svázat konkrétního uživatele s danou službou. Existuje na to několik technik, které tady nebudu detailně probírat, ale jedná se o to, že uživatel může být vlastně natažen třeba z externí databáze, uživatel může být interní na základě ověření uživatel, nebo můžete svazovat IP adresu s uživatelem a podobně. Důležité na tom je to, že vy jste schopni takto nejenom řídit ten přístup pro uživatele a pro skupinu, ale následně jste schopni vlastně i získávat ty informace o tom, kde který uživatel byl, kolik pásma uživatel využil, jaké aplikace používal a další statistiky, které tam jsou. No, jinak ty aplikační firewally jako takové, tak můžou obsahovat nadstavbové služby nebo nadstavbová řešení, chcete-li. Nejčastěji to bývá možnost vysoké dostupnosti, protože přece jenom firewall jako takový je v podstatě tím, že je na hranici té sítě a řídí ten tok dat vlastně mezi vaší sítí a tou externí. V případě jeho výpadku by došlo v podstatě k nefunkčnosti celé sítě. Pomocí té vysoké dostupnosti, která je u těchto těch řešení běžná, v podstatě to řešení je tam dostupné, tak vyřešíte právě problém toho, že když vypadne jedno zařízení, funkci přebírá další. Součástí firewallu, a to je nejenom samozřejmě firewall nové generace, ale tohle je běžná věc, ale i tady to platí, že jejich součástí bývá tzv. VPN koncentrátor, to znamená, že vy můžete terminovat VPN přístupy zvenčí do vaší sítě právě tady na tomhle firewallu. To propojení je poměrně logické, protože to řízení přístupu už ten firewall dělá, tohle je jeho nějaká přidaná funkce. Jak si tady povíme potom u těch SonicWall řešení, tak ten VPN koncentrátor je v těch firewallech jako takových integrován také, ale SonicWall nabízí vlastně samostatné řešení pro jakoby VPN, konkrétně pro SSL VPN. O tom budu mluvit později. No a velmi zajímavou vlastností vlastně, a to se teďka netýká úplně obecně těch aplikačních firewallů, ale obecně jakoby ta možnost, kterou vám dává třeba ten SonicWall, je možnost mít tam právě Wi-Fi síť řízenou a chráněnou i pomocí toho vašeho firewallu. To znamená, že vy jste schopni k tomu danému zařízení připojit access pointy ve vaší společnosti a tyhle ty access pointy nejenom, že můžete centrálně řídit, to znamená mít vlastně řízenou Wi-Fi síť. Veškerý tok dat můžete vlastně přes ten daný firewall a můžete to spravovat z jednoho místa a máte to k dispozici jako integrované řešení. Teďka už teda přímo k tomu SonicWallu, o kterém jsem tady začal, takže SonicWall je společnost, která je na trhu už více než 20 let a vznikla teda v roce 1991 s tím, že v roce 2012 ji koupila společnost Dell, takže nyní vystupuje pod značkou Dell SonicWall. A protože my jsme preferred partnerem společnosti Dell, takže jsme vlastně i v tom období, kdy SonicWall vlastně přišel pod značku Dell, tak jsme se o ní začali více zajímat a začali jsme tyto produkty nabízet našim zákazníkům. A jak vidíte, v podstatě tady na tom Magic Quadrantu od společnosti Gartner, tak vlastně Dell
s tím Sonicallem, to znamená v oblasti UTM, té jednotné správy hrozeb, je vlastně v tom nejvyšším kvadrantu. Největším v podstatě konkurentem je asi Fortinet, který je tam na první příčce, se dá říct. Z našich zkušeností a informací, které máme, musím říct, že ta řešení jsou srovnatelná. Ten Sonicall naopak v některých oblastech je lepší. Do toho srovnání se nechci přímo pouštět. Pokud někdo používáte Fortinet, který je hodně používanou technologií v tomhletom, tak si možná potom můžete udělat nějaké srovnání sami. Co bych řekl, že tady charakterizuje vlastně ten Sonicall jako takový, tak to je speciální hardwareový čip, který zajišťuje to, že ta Deep Packet Inspection, ta hluboká inspekce těch paketů, má vysoký výkon a probíhá bez latence. To znamená, že vy vlastně samozřejmě oni tam proto existují určitá omezení, ale ty jsou dána právě tak, aby to fungovalo bez jakékoliv latence a nebyla tam zpoždění díky tomu, že potřeba analyzovat velké množství dat. Jo? Když si vezmete, že vlastně on musí projít skutečně, že mu nestačí přečíst si IP adresu a port odkud kam, ale musí skutečně přečíst i obsah těch informací, tak to vyžaduje vysoký výkon. A proto jsou tam speciální hardwareové čipy, které tady to umí řešit. Když se podíváme na portfolio produktů Sonicall, tak jak už jsem říkal, je kromě toho, že vlastně nabízí, jak se můžete tady podívat nahoře, to o tom se tady bavíme my dneska, zejména o těch firewallech, takže když to vemu těch největších takzvaných supermassive series, takže to jsou zařízení, která jsou hodná do datových center a která dokážou vlastně udělat inspekci nebo respektive ochránit řešení, kde je velký průtok dat, kde mnoho uživatelů a je potřeba i velký výkon, proto supermassive odpovídá tomu i ten název. Další řadou je potom takzvaný Class NSA Series. To je řada, která se chodí do korporátního prostředí pro větší společnosti. NSA Series je pro u nás běžnou společnost, záleží samozřejmě na to, kolik tam teče dat, ale řekněme, u nás jsou to střední společnosti 200 uživatelů a více, bych řekl, samozřejmě můžete uplatnit ten výkon i u menších společností, záleží na tom, co konkrétně tam chcete řešit. A pak jsou to TZ Series, což jsou nějaké základní boxy, které, jak vidíte, mohou mít integrovanou Wi-Fi k sobě. To znamená, že se vám takovýhle firewall může hodit třeba na pobočku nebo do malé kanceláře a máte zase výhodu v tom, že můžete tam používat vlastně jak ten Wi-Fi přístup, tak to může být v síti a pořád máte ten firewall. Nemusíte si k tomu kupovat ty přídavné access pointy, což je další řešení, to je to Clean Wireless Series. To jsou potom access pointy, které se nechají připojit k tomu řešení k těm firewallům, jak jsem uváděl. No a pak je tady VXA series, to jsou jako load balancery a podobně. Jo, to znamená, jsou nějaká zařízení, která řeší něco jiného, o čem dnes nebude vůbec řeč. A pak tady ve spodu vidíte jenom, že ještě tam je Secure Remote Access, tak to jsou zařízení pro ty VPNky. Jedná se o SSL VPN, jsou to samostatná zařízení, která řeší čistě jenom tohle, to samozřejmě spolupracují s tím firewallem. Mimo to Sonicall taky dodává antivir a antispam třeba přímo instalovatelný na desktop. Tohle to jsou řešení, která my jakoby u toho Sonicallu vůbec nepropagujeme nebo respektive nezabýváme se jimi. Tohle to řešíme jinými nástroji, které používáme běžně, například to antiviru, já nevím, antivirovým programem PSET a podobně. Ale důležité je tady, že samozřejmě potřebujete nějaké nástroje na správu a na vyčítání informací z logu a podobně, a k tomu jsou tady nástroje,
o kterých ještě bude řeč. Já jsem samozřejmě tady vám nebudu prezentovat komplexní to portfolio všech těch zařízení, která ten Sonicall nabízí. To by nedávalo smysl, protože je jich poměrně velká řada. Myslím si, že jakoby ta nejdůležitější informace, kterou byste si ohledně těch zařízení měli odnést, je to, že v podstatě se dá říct, že ten software ve všech těch zařízeních je téměř stejný a řešíte jenom hardware. To znamená, že ty vlastnosti, které od toho chcete, já nevím, antivir, aby to mělo, antispyware, aby to mělo filtrování obsahu, aby to bylo intrusion prevention, prevence průniků a všechny tyhle ty služby, to znamená to UTM, všechno, abyste tam měli v firewallu, tak to je napříč těmi produkty téměř stejné. Existují nějaké výjimky u těch úplně nejmenších boxů, tak tam třeba něco není, ale nemůžete třeba dělat tu inspekci to SSL u těch nejmenších boxů. Jo, na to potřebujete už nějaké zařízení výkonnější, ale to je dané tím hardwarem. Jo, takže takovéhle malé rozdíly, ale v podstatě, když si půjdu koupit Sonicall a půjdu si ho koupit do malé kanceláře na nějakou pobočku, kde si dám nějaké to zařízení TZ, tak to, co dostanu za služby, je v podstatě to samé, jako když mám někde na primární lokalitě třeba NSA 2400, což je takový model, který se, dejme tomu, hodí třeba pro těch 200 a více uživatelů. Dostáváte to stejné. Jediné, co potřebujete vyřešit, je to vlastně, jaký výkon potřebujete a podle toho si vybíráte ten box. Takže když se podíváte, tak tady potom, ono je to vidět i tady na tomhletom obrázku, který je převzat z nějakého produktového listu těch produktů Sonicall. Tady vidíte, že vlastně uprostřed jsou general features, které jsou dostupné, to znamená obecné vlastnosti, které jsou dostupné napříč všemi zařízeními. Tak ty jsou vlastně shodné pro všechna ta zařízení. Jo, takže když to jenom vyjmenu Deep Packet Inspection Firewall, to znamená hluboká ta analýza inspekce těch paketů, to je základ. Clean VPN, to znamená možnost mít vlastně nějaké ty VPNky. Tady k tomu uvedu, že vlastně vy se můžete podívat tady dolů, kolik to dané zařízení podporuje. Když se podívám NSA, na NSA 220, takže tady se vidíte, že site-to-site VPN, to znamená, to jsou propojení mezi boxy jednotlivými, takže máte 5 poboček, dáte tam Sonicall NSA 220 a můžete mít těch propojů vlastně až 25. Potom jsou tam Global VPN Clients, to jsou takzvané IPsec VPNky a pak jsou SSL VPN klienti a tam můžete mít vlastně, máte tam v tom zařízení 2 a můžete si jich do 15 dokoupit. Ještě ta SSL VPNka oproti klasickému IPsecu má velkou výhodu v tom, že na to nepotřebujete přímo klienta, je to jednodušší, neřešíte tam problémy s IPsecem, které se někdy vyskytují, to znamená, že po cestě nemusí být něco podporovaného a ten IPsec nemusí dobře fungovat. Ta SSL VPNka tohle to řeší, navíc je používaná vlastně i jakoby formou přes webový prohlížeč, protože to jde přes tu vrstu SSL. Jo, takže to jsou tady potom ty limity. Tak když se pak podíváte na NSA 250, tak už vidíte, že těch site-to-site VPN můžete udělat 50. Jo, ty limity třeba pro tu SSL VPNku už jsou stejné. Ale dál potom třeba u té 2400, tam už můžete mít 25 třeba těch SSL VPNek a těch site-to-site, do kterých se počítá i to Global VPN, tam už máte 75. Takže tady vidíte, že můžete s výhodou použít i to zařízení, které je primárně určené pro to, aby bylo firewall, tak vlastně můžete používat i jako VPN koncentrátor. Tak pan tady jeden hlásí, že vypadl zvuk, ale já teda tady u sebe vidím, že by to mělo fungovat.
poprosím kolegu, aby to ověřil u někoho, jestli ten zvuk vypadl. Jo, takže zatím hlásí jenom jeden účastník, že to nefunguje, takže já budu pokračovat. Platí samozřejmě to, že děláme záznam, který bude v dispozici, takže si to budete moc potom všichni poslechnout ze záznamu. Tak, tady potom ještě vrátím se k těm obecným vlastnostem, takže to jsme byli u VPNky. Potom, co se týká toho dynamic routing, toho dynamického routování, tak to asi řada z vás jakoby nevyužije, obzvláště tady. Jedná se teda o licencovanou možnost, která je potom k dispozici právě, myslím, až u těch vyšších řad, jo? Že třeba u té 220 nebude, myslím, že to začíná u té 2400. IPsec jsme se bavili, to je ta Global VPN, to znamená standardní IPsecové VPNky. Voice nebo video over IP, tak to je zase nějaký, to se řeší pomocí quality of service, že jste schopni prioritizovat ten provoz, aby vám ten hlas a to video fungovalo lepší. Route-based VPN, tak to je zase VPNka, to máte všude, samozřejmě má to DHCP server, takže vy to můžete používat s výhodou i na těch pobočkách, v podstatě jako jedno zařízení, kterým se připojíte jak do firemní sítě, tak do internetu a slouží vám to i právě třeba jako DHCP server, nemusíte tam proto mít nějakou další krabičku. Policy-based user authentication, to znamená autentizace těch uživatelů na základě určitých nastavení, které tam uděláte, bandwidth management, řízení toho pásma, přidělování pásma uživatelů a podobně. Single sign-on zase souvisí s uživateli. Takhle bych mohl pokračovat dál a dál, co vlastně všechno můžete využívat. Důležitá informace právě byla v tom, že vy jste schopni de facto využívat těch funkcí, které ten Next Generation aplikační firewall nabízí napříč různými zařízeními, které se liší vlastně výkonem de facto. Jo, to znamená, že vy si vyberete potom zařízení, které vám dostačuje výkonnostně a následně na to zakupujete licenci. O tom, jak se to ještě vlastně licencuje nebo respektive nakupuje, bude ještě řeč. Jo, takže tohleto je poměrně důležité. No, co potom k tomu vlastně můžete, jak už jsem říkal, ještě navíc si můžete přikoupit, to znamená další přídavné služby, takhle ta Wi-Fi. Jak jsem říkal, můžete si k těm zařízením dokupovat access pointy, které vlastně potom máte integrovány nebo respektive součástí vlastně toho řešení toho Sonic Wallu, takže můžete mít i řízenou Wi-Fi vlastně pomocí tohoto řešení. Koupíte si firewall, koupíte si jeden access point, potřebujete pokrýt větší část vlastně, nebo větší plochu, nedostačuje jeden, koupíte další a díky tomuhle vlastně můžete si postupně i tu Wi-Fi síť budovat. Tady ještě důležitá informace, že vlastně zase o každé to zařízení, tak jak je, tak má k dispozici informaci o tom, kolik unese těch access pointů. Já si nejsem si úplně jistý, jestli to tady najdeme v této tabulce, asi pravděpodobně ne. Nicméně je tady ke každému boxu jakoby informace, kolik těch access pointů jste schopni k tomu připojit. Jo, a zase čím větší box, tím více access pointů k tomu můžete připojovat. No a druhá služba je ta SSL VPN, jak už jsem říkal, to už je teda řešení, které tam je integrováno, pouze dokupujete licence na další uživatele, kteří to mohou využívat a záleží taky na tom, kolik vám zase umožní to dané zařízení tady těch boxů tam, teda pardon, těch uživatelů na tu SSL VPNku mít. Jo, jsou tam určitá maxima. Než přejdu tady k samotné zprávě toho řešení, tady se můžete podívat na v podstatě screenshot z webového dozraní, které se používá pro ovládání toho každého jednotlivého zařízení Sonic Wallu, Firewallu.
tak bych se ještě rád vrátil k tomu DPI SSL, to znamená, jak jsem vám říkal, že to dokáže dělat inspekci vlastně i SSL spojení. Funguje to takovým způsobem, že vlastně ten firewall potom funguje jako SSL proxy, takže by se nechalo říct, že to je takový man in the middle, což je název pro jednu techniku útoku právě na SSL spojení, kdy ten firewall funguje jako proxy pro to SSL, to znamená, že on rozbalí u sebe to spojení SSL, může udělat na něm tu inspekci, zabalí a pošle dál. Jde o to, že ten uživatel to samozřejmě zjistí, že ten firewall se takhle chová, protože se mu ohlásí, že tam je chyba v certifikátu nebo podobně. To znamená, že nebude to vhodné asi pro všechny aplikace. Byl bych pravděpodobně i jako uživatel, a to bych nemusel řešit svoji soukromou věc, ale jako firmu, tak bych do rukou správce asi nedal to, že mi bude dělat DPI SSL na bankovní spojení. To by se mi asi nelíbilo. Nicméně ta možnost tam je. To znamená, že například právě pro Facebook nebo Twitter, který jako primárně fungují pod SSL veškerý spojení, tak tohle to potřebujete, abyste byli schopni na tu inspekci dělat. Jo, protože jinak ten paket, ten firewall nemůže přečíst, takže vy to DPI SSL potřebujete. Tak jinak k té zprávě nemusíte mít žádný zase program, nemusíte nic instalovat. Když máte jedno zařízení, můžete použít to webové rozhraní pro nějaké základní nastavení. Potom ale přichází samozřejmě situace, kdy těch zařízení máte větší množství, máte řadu poboček, ať už jste jakoby nějaká společnost menší, můžete mít obchody, může to být vlastně jo, pro každý obchod, můžete mít nějaké takovéhle malé zařízení, potřebujete to potom řídit, potřebujete to spravovat centrálně. A proto se s výhodou používá Global Management System, takzvaný GMS, což je řešení, které v podstatě vám sjednocuje správu napříč všemi zařízeními, řeší vám potom i nějaké načítání vlastně logů, protože samozřejmě to webové rozhraní nebo ten systém, který je integrován v tom v hardwareovém zařízení, tak ten nemá nekonečný výkon, tím pádem byste nemohli třeba tam uchovávat takovou historii vlastně informací, jakou potřebujete, takže je potřeba to posílat někam jinam. Jsou tam určitě možnosti, typu syslog server, nějaký vzdálený a podobně. Nicméně tady tenhle ten global management potom má nějakou databázi, do které se potom nechají tyhle ty informace odlívat. Pokud vám stačí nějaké jednodušší řešení, které je primárně určeno pro de facto uchovávání, archivaci těch logovacích informací, pak můžete použít Analyzer, což je software, který je dodáván. Vlastně k tomu taky už to musíte někam nainstalovat, nebo je to dodáno jako virtuální appliance, nastavit potom ty jednotlivé boxy na to, aby ty informace posílali tady do tohoto řešení a potom z toho mohli s výhodou dlouhodobě vlastně vyčítat statistiky. Pak je tady ještě jedno řešení, jmenuje se Scrutinizer. Jedná se v podstatě o řešení, které není přímo SonicWallové, to znamená není přímo od SonicWallu a není určené jenom pro SonicWall. Je to řešení, které umí pracovat s Flow, s NetFlow a podobně, s těmito standardy, takže vy můžete ten Scrutinizer používat nejenom pro SonicWall zařízení, ale můžete tam mít různé switche, různé routery a podobně, všechno, co máte prostě v síti a podporuje nějaké NetFlow nebo tyhle ty Flow protokoly, které jsou k dispozici, můžete použít ten Scrutinizer. Jo, primárně teda bych se asi jakoby zaměřoval na ten Global Management System. Samozřejmě záleží, kolik těch boxů máte, pokud máte menší množství, bude vám stačit ten analyzer čistě jenom na to, abyste mohli uchovávat ty logy, ty informace, ale jinak potom ten Global Management System můžete pomocí toho dělat i tu konfiguraci, centrálně to spravovat, můžete mít ty boxy kdekoliv a vlastně z jednoho místa potom všechno spravujete. Samozřejmě ty boxy fungují samostatně, to znamená, když nepojede Global Management System, nic se neděje. Jo? Prostě máte samostatné jednotky a není potřeba se bát toho, že by se
s tím něco dalo, ale pokud chcete potom globálně něco nakonfigurovat, tak použijete ten Global Management System. No, co se týká potom v podstatě toho, jak nakoupit takovéhle řešení, tak ideální stav je samozřejmě poradit se s námi a my vám doporučíme konkrétní tip nebo konkrétní typy pro určité vaše lokality, které potřebujete. Nicméně začíná to výběrem toho hardwareu, kde vy si podle vašich požadavků, podle počtu spojení, která potřebujete, podle propustnosti VPN a podobně, tak si vyberete takové hardwareové zařízení, aby odpovídalo vašim požadavkům. A v podstatě potom si volíte možnost vysoké dostupnosti, takže ta vysoká dostupnost tady funguje, takže vy si vyberete zařízení a k tomu se koupí jakoby druhý box, který je stejný, je levnější než ten primární, docela o dost bych řekl, je to poměrně zajímavé a vlastně tady tam potom máte potom zajištěnou tu vysokou dostupnost. Je tam ještě vlastně možnost u toho vysoké dostupnosti si tam jakoby přikoupit optionu, která je stateful HA, to znamená, že když vám ten jeden box vypadne, tak naběhne ten druhý, ale nepřeruší v podstatě to, ta spojení, která existovala. Klasicky, když byste to stateful HA neměli, tak pokud by ten jeden box padnul, fungoval by sice druhý, ale veškerá spojení, která by byla navázána, by vlastně se rozpadla. Tady tato funkce toho stateful HA se potom použije s výhodou i třeba u upgradeu firmwareu, kdy potřebujete vlastně jakoby, že udělat upgrade na jednom, udělat restart na jednom zařízení, na jednom boxu, udělat restart a převést služby na druhý, takže tam použijete potom stateful HA a taky tím pádem můžete ten upgrade provádět de facto i na běhu organizace, kdyby se to i nepovedlo, tak nemáte problém, ale samozřejmě, protože vám to běží na druhém boxu, ale můžete to s výhodou použít vlastně i tady bez problému na můžete to použít i proto, aby se vám nepřerušila ta spojení a zároveň to můžete použít i v případě, že třeba by neprošel ten upgrade toho firmwareu na tom zařízení, stále fungujete dál. No co je potom ale podstatné, je to, že si vybíráte služby, které se platí formou předplatného, to, co chcete na tom vlastně zařízení provozovat. Proč formou předplatného? Je to jednoduchá věc. Protože v podstatě proto, aby správně fungovaly ty funkce, které tam jsou, to znamená, abyste tam měli správné signatury třeba pro ty aktiviry, abyste měli aktuální databázy těch signatur a mohli se tak bránit vlastně případným nebezpečím, které hrozí, abyste byli schopni dobře pracovat třeba s těmi službami, které jsou známé, jako je Facebook, Skype, Twitter a podobně. Jo, to znamená, pro tohleto všechno potřebujete mít vlastně v čase dostupné aktualizace těch databází, které ten SonicWall má a které vám dodává vlastně SonicWall ze své centrály, kde se mu zbíhají vlastně informace nebo o tom, co kde hrozí, jaký je nový virus, jaký je nový spyware, které webové stránky jsou, dejme tomu, napadnuty čím a podobně, který aktualizuje vlastně nějaké ty obecné aplikace, které jsou běžné, abyste proto nemuseli nastavovat ty pravidla, abyste to už měli předchystáno, tak tohle to všechno dostáváte vlastně v rámci toho předplatného, které si koupíte na rok, na dva, na tři. A vlastně de facto díky tomu máte stále aktuální tu databázi. Teoreticky byste si to mohli přestat platit a nemuseli byste a fungovalo by vám to dál, ale pravděpodobně by vám to zastaralo v čase natolik, že byste potom, že by to ten systém nebyl funkční. V podstatě si to můžete představit, že to je jako když máte antivir nebo nějakou ochranu přímo na koncové stanice, tak taky si vždycky musíte kupovat v podstatě nějaké předplatné. U antiviru tu máte taky na rok, na dva, na tři a od vám vlastně za to, co si platíte, tak jinak dostáváte aktualizaci toho programu samotného mezi verzemi, můžete upgradeovat na vyšší verze a dostáváte za to aktualizaci té databáze. Tak to je úplně stejný princip, který tady je. Jak jsem říkal, jsou tam některé přídavné služby, to je to Stateful HA, o kterém jsem mluvil, to DPI SSL je taky vlastně option navíc, potom je tam jakoby option, položka, možnost navíc, je tam ten dynamický routing a
ještě nějaké služby tam určitě budou. Samozřejmě potom, když si kupujete ty access pointy a podobně, tak tohle to je všechno k tomu zvlášť. Nicméně ten základ tvoří vlastně jakoby ta bezpečnostní brána, to znamená antivirus, antispyware, detekce průniku a ta inteligence aplikační, to znamená, to jsou ty Facebooky, Skype a tak a jejich ovládání. No a v neposlední řadě je tam podpora, takže podpora zase slouží k tomu pro případ vůbec jakoby problému s hardwarem a výměnou hardwaru a případně i s tím softwarem, to znamená to, co máte vevnitř. Takže když si tohle to platíte, ten maintenance, v podstatě předplatné a podpora se dá říct, tak máte k dispozici jak aktualizace, upgrade firmwareu, tak i podporu ze strany výrobce, i podporu na ten hardware. Takže to by bylo k tomu SonicWallu všechno. Já už tady jenom pro vás pár zajímavých informací. Web výrobce nemáme zatím, nelokalizovali jsme zatím ty produktové stránky některých těch zařízení, což chceme udělat v blízké době do češtiny na našem webu, takže na našem webu se o SonicWallu nedočtete nebo jenom základní informace. Takže doporučuji web výrobce SonicWall.com. A co je s výhodou, co můžete s výhodou použít, jsou živá demo, livedemo.sonicwall.com, kde vy můžete vlastně si vyzkoušet to rozhraní těch zařízení a jeho konfiguraci. Máte tam k dispozici jak to zařízení, máte tam k dispozici i ten software, jak jsem říkal, Analyzer, Global Management System, GMSko, tak je tam i, myslím, ten Scrutinizer a jsou tam i další věci. Mrkněte případně na ten web a můžete se na to podívat, nebo můžete dát vědět nám a my vám samozřejmě s tím pomůžeme. Naše služby v oblasti Dell produktů, takže konzultace formou předprodejní a prodejní podpora, analýza vašeho prostředí a návrh řešení, kalkulaci, nabídku, pokud budete chtít zadávací dokumentaci, pokud byste to měli do výběrového řízení, můžeme vám udělat pilot, můžeme vám zapůjčit to zařízení, pokud byste o to měli zájem a domluvili bychom se, máme k dispozici, je to teda menší box, ale na vyzkoušení těch funkcí, jak jsem říkal, ty softwarové vlastnosti jsou téměř stejné. To stačí, můžeme vám to naimplementovat, zaškolit vás na to, případně vám to spravovat. Rád bych vás upozornil ještě na aktuální promo akce, které běží. Tou nejzajímavější je rozhodně výhodné ceny modelů Dell Ecologic, protože tady vlastně, když mrknete tam přímo k nám na ten web, tak tam jsou dva modely Ecologicu, které jsou dostupné za super ceny a to promo běží minimálně do konce října ještě. Ty ostatní promo akce většinou, které tam jsou, tak ty končí dnešním dnem, takže tam už se nedají moc využít, ale to promo na ten Dell Ecologic je zajímavé. Jinak vy z vás, kteří se účastníte dneska, víte, že tenhle ten webinář byl mnohokrát přeložen, takže pro vás stále platí to, že soutěžíte o Samsung Galaxy Tablet 2. Vy, co se účastníte, platí to ještě pro zítřejší webinář, který se bude týkat uživatelských zařízení. Ještě vám na to ukážu pozvánku. Jinak, jak jistě většina z vás ví, tak aktuální informace pro vás, která už nějakou dobu na světě je, že příští rok končí podpora ze strany Microsoftu Windows XP Office 2003, takže by bylo vhodné a víc než vhodné upgradeovat a vyhnout se tak potenciálním problémům a rizikům, která to přináší, zejména z pohledu bezpečnosti, ale i stability těch systémů. Můžete to zkombinovat i s tím, že nakoupíte Dell SonicWall a budete tak chránit vaší síť i před případnými problémy, které přijdou s koncem Windows XP. Jsme schopni vám pomoci navrhnout nějaké řešení, pokud máte třeba větší množství, abyste nemuseli zakupovat na všechno nové počítače nebo podobně, tak můžeme vymyslet řešení typu terminálové služby virtualizace desktopů. Jinak potom budete mít dispozici tu prezentaci, ale upozorňuji znovu možnost zaregistrovat se do našeho newsletteru, kde můžete dostávat informace o webinářích, které probíhají, můžete si vybrat tematické okruhy, můžete se kdykoliv odhlásit z toho newsletteru, je to jenom na vás. Máme k dispozici RSS kanály, to znamená buď veškeré informace, které vydáváme, nebo krátké zprávy, případně články, tiskové zprávy, promo akce, anebo máme i kanál na webináře, takže tam se o nich dočtete.
Pokud byste měli zájem o nějaká konkrétní témata webinářů, která bychom pro vás mohli udělat, můžete nám to sdělit formou vyplnění krátkého dotazníku. My se pokusíme v těch oblastech, které tam jsou, které byste vybrali, nebo kde se najde největší průnik, tak uspořádat vlastně ty webináře na tato témata pro vás. No a poslední nebo předposlední slide dneška je pozvánka na další webináře. Zítra taktéž několikrát odložený webinář uživatelská zařízení ve firmním prostředí. Tam se budeme věnovat v podstatě tomu fenoménu, který dneska nastupuje, to je Bring Your Own Device, to znamená, uživatelé pracují na svých zařízení v rámci sítě a budeme tam hovořit i o Wi-Fi LAN, protože to s tím hodně souvisí vzhledem k tabletům, telefonům, fitům. Určitě vás zvu na čtvrtek, kdy kolega bude prezentovat zálohování a obnovu replikaci ve Vim Backup and Replication. Je to první ze tří, tuším, webinářů s praktickou ukázkou, které budou v říjnu právě na Vim Backup and Replication. Potom ve čtvrtek odpoledne ještě já budu mít přednášku na ochranu dat, nebo pardon, webinář na ochranu dat ve virtuálním prostředí pomocí toho nástroje Vim Backup and Replication. Tam v podstatě to bude obecně teoreticky tenhle ten webinář už proběhl asi dvakrát. No a v pondělí o 14 hodin potom Dell Vertex, datacentrum vše v jednom, novinka od společnosti Dell, kde máte vlastně v jednom boxu jak servery, tak i diskové pole, takže to je taky poměrně zajímavé, jednou jsme to prezentovali, nicméně bylo to 7.10. Nechte se prosím zmílit, dneska jsme dělali některé změny na v konání webinářů, protože nám do toho vstupují některé pracovní povinnosti na účasti na konferencích a podobně, takže jsme dělali některé změny, které už na Oldany Group Webex.com můžete vidět a na našem webu budou aktuální od zítřka. Platí, když se zaregistrujete na některý webinář a ten webinář se mění stejně jako tady na ten, tak dostanete o tom aktualizovanou informaci hnedka, jakmile se ta změna na tom Webexu provede, tak vám přijde vlastně do e-mailu informace o změně i s, vlastně s novou pozvánkou, kterou si můžete přidat do kalendáře. Já vám děkuji tímto za pozornost. Díky, že jste se zúčastnili a díky to, že jste vydrželi tu hodinu mého povídání. Já tady budu ještě k dispozici nějakou dobu i kolega, takže pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, tak se ptejte a jenom vypnu nahrávání. Takže zatím díky a naschle.